Vítejte u Zpráv živě. Jmenuji se Lucie a jako obvykle vás provedu těmi nejdůležitějšími událostmi uplynulého týdne. Český Microsoft má nového šéfa. Romana Cabálka, který povýší na zatím nezveřejněnou pozici v globálním Microsoftu, vystřídá generální ředitelka slovinské pobočky Biljana Weberová. Nejedná se přitom o první ženu v čele tuzemské společnosti. V letech 2007 až 2010 totiž firmu vedla americká manažerka Jane Gilsonová. Rada Českého telekomunikačního úřadu získala nového člena. Stal se jim tuzemský internetový guru Ondřej Filip, který se z pozice ředitele sdružený CZNIC stará mimo jiné o českou doménu. Nové pokrokové křídlo by mohlo tlačit na další liberalizaci telekomunikačního trhu, který podle některých ukazatelů výrazně zaostává za zbytkem vyspělé Evropy. Norská Opera konečně vydala finální verzi nové generace svého webového prohlížeče. Ten namísto původního jádra Presto používá stejně jako Chrome upravený WebKit. Výrazně se změnilo také grafické prostředí, které je mnohem jednodušší než dříve. Aby Opera nepřišla o konzervativní uživatele, bude nadále podporovat i starší generaci 12. Čínský web VR Zone prozradil plán Intelu na nové SSD jednotky. Na trhu by se měly objevit z kraje příštího roku a co se kapacity týče, konečně překročí hranici 1 terabajtu. Připravované modely by měly dosáhnout až na 2 terabajty. Překážkou ale nejspíše bude vysoká cena, která je stále mnohem vyšší než u srovnatelných plotnových disků. Režisér a producent Jan Svěrák zvítězil v několikaletém soudním sporu nad úložištěm Share Rapid. Web nabízel ke stažení Svěráků film Kuky se vrací a ignoroval žádosti o odstranění z databáze. Právě to se mu nakonec stalo osudným. Rozhodnutí je svým způsobem přelomové, majitelé autorských práv se totiž u nás doposud soudili pouze s koncovými piráty, kteří skrze tyto weby ilegálně šířili jejich dílo. České zastoupení protipirátské aliance BSA představilo nový motivační program. Sdružení softwarových firem hodlá odměňovat informátory, kteří nahlásí firmy, které používají pirátský software. Pokud se BSA podaří daný případ dovést do konce a získá odškodné, informátor se může těšit na 10% odměnu. BSA vedlo k tomuto kontroverznímu kroku hlavně to, že většina hlášení pirátství je anonymní a aliance tak má málo kdy dostatek důkazů, které by mohla předat policii. Microsoft možná v Evropě přijde o možnost používání obchodní značky SkyDrive. Rozhodl o tom britský soud, a to na žádost tamní televizní společnosti British Sky Broadcasting, která vlastní stejnojmenou televizní stanici. Rozhodnutí se přitom nevztahuje pouze na Británii, ale na všechny členské země Evropské unie. To byla pro dnešní den poslední zpráva. Vy se ještě můžete podívat na Týden mobilně s Honzou a Filipem. Zítra pak na vás čeká pravidelný Týden živě. Mějte se hezky, nashledanou.